Dobrý den, dámy a pánové, nacházíme se v Hradci Králové a jdeme se podívat na krajský soud. Mají tu něco napsáno, pane Hlasecký? Jo, tady pro veřejnosti to je to nařízení předsedy soudu. A co tam píšou hezkého? To je to nařízení ministerstva zdravotnictví, že jsme povinni si nasadit náhubek. Jednotlivě. By nás mohli zmátit. Takže jednotlivě. Pojďte, paní mě tady poučuje o něčem. Jo. Takže, co jste prosím vás řekla, že mám? Můžu poprosit, tak aspoň vy teda, po jednom, dodržujte prosím vás ty pravidla. Ne, my jsme tady televize. Lumpu z vlády myslíte. Prosím? Lumpu z vlády myslíte. To já nevím, ne, takže ještě jednou mě poučte, nebo co jste říkala? Abyste si nasadili respirátor. A důvod, proč bych se měl nasadit? Je to nařízení předsedy soudu. A předseda soudu mě může omezovat na mých právech. Když se asi tu nevíte do budovy, tak si nasaďte. Já vím, a čich je tam budova? Předsedy soudu nebo čich je? Když jdete dál, nasaďte si respirátor. Ne, tak paní, když... Já vím, já vás žádám, když mě chcete omezit na mých právech. Chápete, že tím, že mě něco nutíte, tak mě omezujete. Chápete to? Ne, já se ptám, jestli to chápete. Zase není to z ministerstva zdravotnictví zrušení. Nasaďte si respirátor, jestli jdete dál, jestli ne, tak opustíte budovu. Paní, ale proč na mě hned nastupujete tímhle tím způsobem? Já se vás ptám. Na všechny stejně. Já vím, ale abyste mě mohla něco vyzvat, tak musíte vy sama víte postupovat podle zákona. Je to pravda? Ne. Tak. A já se zeptám, jestliže předseda si tady něco nařídí, ta budova je jeho? Je to soukromý jeho majetek? Je to snad z ministerstva zdravotnictví. A předseda soudu má zákonodárnou pravomoc, že vydává zákony? To nařízení je zákonem? My tady máme pokyn předsedy soudu, my totiž za něm jdem teďka za tím předsedou, samozřejmě. Máte si jednanou zkusku? No máme. A my celkem myslím, tak já zavoláme sekretariáta. Jo, řekli to, že tady má návštěvu. Takže stejně, jestli jdete dál, nasaďte si respirátor. Ale já vím, paní, ale pochopte jedno, že prostě to nemáte na to právo, protože vy, pozor, tím, že to vynucujete, dokonce z moci úřední, protože vy jste jako ve funkci, tak zneužíváte pravomoci, které vám nepřísluší. To znamená, vy si přivlastňujete vlastně pravomoc úřadu, na který vy nemáte právo a vy s tím se dopouštíte trestného činu. Takže to není sranda. Takže na nás měl podat trestní oznámení. No, jestli se dopouštíme trestného činu, tak byste... Pozor, jako, proč bych já na vás podal trestní oznámení, když vy, to, jako říkám, vy jako policisté v podstatě, vězeňská služba je policie, tak jak to, že vy nedodržujete zákon, to znamená, jak to, že vy si přisvojujete vlastnosti, který vám nepřísluší, to znamená, že budu potrestaný. No vy byste měl sám sobě potrestat, protože... Ne, můžu vidět vaše jméno, abych... Hlásenský. KTV, řekněte, KTV. KTV zpravodajství. KTV zpravodajství. A pan Hlásenský a pan Komárek. Ano. Jo, protože pochopte, my vás prostě... A vy pochopte nás, ministerstvo zdravotnictví, tohle nařízení zrušený není, tudíž tady pan předseda soudu... Ne, vy jste řekla, že mě omezujete na základě rozhodnutí předsedy soudu. Ten pokyn tady ano, máme. Tak. A z ministerstva zdravotnictví tohle je nařízený taky, to nadále platí. Ale mě tady to nenařízení ministerstvo zdravotnictví, to tady nařízení předseda soudu. Pane Hlasecký, můžu se něco zeptat? No. Za tu dobu, co se tady bavíme, tak tady nad váma je kamera, já ji zaberu, aby ji lidé viděli. A teď tady vlastně na druhé straně tam šel pán do toho výtahu, který měl tu roušku nasazenou na ruce, jako náramek. Jo, neměli na ústě. Jo, na té kameře tady nahoře, na té kameře určitě ale... bude ten záznam a já se vsadím, že tady je plno lidí, kteří chodí bez roušek. Já vím, ale mě nejde teďka o to, jestli tady někdo chodí, ne. Ale mě vadí jedna... Dvojí metr? Ne, mě vadí jedna věc. Ta paní mě tady vyzývá, no. Paní magistra Porišová se omlouvá, dneska tady není. Není. A pan předseda soudu tady taky není.
Fakt? Opravdu. Jak je to možné? A zástupce nějaké předsedy? Mně takhle ze sekretariátu paní sekretářka řekla, že situace se má tak, že tady bohužel není ani pan předseda, ani paní magistra. Ani předseda, ani magistra. A kdo tomu velí dneska? To nevím, kdo tomu velí. Někdo tady musí v té budově tomu velet. Já vám sděluju, co mi bylo oznámeno. No tak sežeňte někoho, kdo tomu velí. Já jsem sehnal, koho jsem mohl, a ten mi sdělil, že tady nikdo kompetentní, kdo by s vámi mohl hovořit, není. Máte to zkusit zítra. Domluvíte zkusku s panem předsedou. A nebo si radši domluvit zkusku, bylo by to nejlepší asi. Jistější. Takže zavolat si přes ústřednost. My to pošleme e-mailem, to bude lepší. Nebo zavolat si přes ústřednost si telefon. Pošleme e-mailem. Já vím, ale prosím vás, zkuste zapřemýšlet nad tím, co vy říkáte. Protože pokud ctíte Ústavu České republiky, že občan podle, myslím, článku 2 může být omezen pouze zákonem. Co na... tady děláte za hit šarádu? Dobrý den. Dobrý den. A vy jste, pane, kdo? Vy jste se mě taky nepředstavil, takže jste přišel, vy jste přišel. Chcete blokovat, tak běžte odsud. Tady prosím jeden vás, po druhý máte kvůli. Vykažte toho pána tady. Za prvé. Běžte ven. Pan má pravdu, že vstup jednotlivě. Jeden po druhý. Za prvé, vstup jednotlivě. Já vás zastavím. My jedeme živě, to je v živém vysílání. Jo? To je jedna věc. Vy jste sem přišel. Vy máte živě, co vysílá, běžte si ven a jeden po druhý. Můžu vidět vaše číslo, nebo vy jste policista, nebo kdo? Vy jste kdo? Vy jste přišel tady, řeknete, co tady děláte za hit park. Neřvěte na mě! Co si myslíte, že kde jste? Ne, tak ať pán se mnou mluví normálně slušně. Nenarušujte pořádek. My nenarušujeme pořádek. Přišel jsem, je to v živém vstupu, všichni to vidí. Narušujete pořádek. Nenarušuju pořádek. Pokud se pán neumí chovat, tak tady nemá tu co dělat. My se chováme slušně. Já jsem musel vůči pánovi zvýšit hlas, protože se nechová standardně. Ne, dívejte, ale není to důstojné. Ano, není to důstojné, má se chovat slušně. Z obou stran si myslím, že ne, počkejte. Ke zločincům já nemám. On mě tady napadlo. Žádné. On tady prostě mi začal nějaké civilista, mě tady něco začínal poroučet. Chápejte, že to asi nesnesu. Takže já se ptám, kdo tato osoba je. Já nejsem bodně nezdělo. Tak někoho zavolejte. A přestaňte tady dělat nějaký šaškárny. Uděláme nějaký šaškárny, můžete mi říct jaký? Já nevím, co tady zkoušíte. Tak nám řekneme... Bude tady stát jedna osoba. A ne, že tady budete... Já se ptám, kdo jste. Já se ptám, kdo jste. Zavoláme policii a bude. Ale buďte tady jenom jeden teda, jo. Můžu vás o to poprosit? Dívejte se, jsem 2 metry od pana Lasenského. Jenom, že mi to... S tímhle tím člověkem ho tu nenechám. Nezlobte se. Jak si otevřete dveře, tak, to fajn, to uděláme kompromis. No, uděláme kompromis. Dobrý. S tím já nevazím. Vás je tam 5 a ničemu to nevadí? Fašistický nařízení. Zavolejte policii. No, s těma něco vyřídíme. S těma, jo. Už jsou volání. Takže když nemáte roušku, tak tady nemáte co dělat. Pane, když si poletete po jedné a dojde. Takové, když nám to bude ukázat, tak těch se rozhodně nebojím. Nějaký pán chci. Přestaňte tady mluvit bez roušky, běžte si pro roušku a pak tady můžete vstoupit. Podle jakého zákona, nebudem se bavit, podle jakého zákona tam máte vstup s rouškou, takže si vemte. Já ji mám taky, na rozdíl od vás. Vás vyzývám, musím předložit, že jste v školský problém, který vás ukázal. Nebudu nic, tady se tvárá, běžte si vemte. Takže mě nepředložíte žádný. Co jste mě mám členy policie České republiky? Kdo jste? Kdo jste, prosím vás? Vy jste mě tady napadli, vy jste mě tady odstačal vyrazovat. Já vám říkám, že budete mít roušku, jinak tady nemáte co dělat. Já vám říkám, že rozpůl nebudu mít. Já vám ani písmo se si zvětšat. A že si nemůžu kasi zdraví, a že si nemůžu kasi zdraví, a že si přivlastňujete nejmarání, a že se chápe, na to, že ten pán to nesničil, a že teďka chápe na hlasy v policii, nebojte se, že by si až toto, že zjistíme, prosím. Takže tady přede dveře musíme vysvětlit občanům, o co tady jde.
Takže přijede policie, nebo jak to vypadá? Jo, tady to vyřizuju. Tak pošlete nám sem někoho, nebo se sem zase nikdo nepřijede a utíká. Tady jsme byli napadeni, nebo já jsem byl napadený tady civilní osobou. Jestli to ještě... No, dobrý den, Hlásenský. Halo? Už to vypadl. To už to vypadl. Takže co, přijede nebo nepřijede? Jo, že to přidá kolegům a že sem přijedou, že my se s nima domluvíme. Nevím, proč, na čem my se máme domluvat. No takže o co tady jste viděli vlastně v přímém přenosu, protože já jsem diskutoval tam s paní, aby mě vysvětlila, jak ústava, jak člověk, který má prostě ústavní právo být omezen pouze zákonem a jak si předseda soudu prostě chce omezit moje právo nějakou vyhláškou tady, nějakým usnesením, on prostě není zákonodárce. To znamená, to, co tady jste snímali z těch dveří, tak je naprosto protiprávně. Jo? Takže my se musíme teďka asi odebrat ještě na správu soudu, jak přijede policie, aby nám ta správa soudu tady toto vysvětlila, protože toto je státní správa soudu, toto vyvěšuje a spravuje, takže když tady není předseda, tak je tady ředitel správy soudu a ten nám určitě k tomu podá vysvětlení. Já bych řekl, pane Hlásenský, že jsou čím dál tím zoufalejší a agresivnější, protože už štěkají jako čokli. Tohle to bylo naprosto neadekvátní chování. Někdo přijde, prostě ani neřekne dobrý den, co tady děláte za šaškami a začne nás vykazovat. Vypadněte odsud. Přitom vypadal jak člověk, který tam dělá údržbáře nebo který jde ven. Já nevím, to je úplně jedno, kdo to je. Jasně. Jo, ale my tady řešíme, já jsem tam řešil něco s úřední osobou, to znamená, ta policistka mě řekla, že mám dodržovat nařízení předsedy soudu a já jsem jí chtěl vysvětlit, že Ústava České republiky říká, že občan může být omezen pouze zákonem. A jestliže předseda má zákonodárnou moc, tak potom to jeho nařízení je zákonem. Tak jsem se jí chtěl zeptat, jestli to nařízení je zákonem. Jestli je to zákon. Pokud je to ano zákon, tak já jsem povinen to uposlechnout. Pokud to zákon není, tak já nejsem povinen to uposlechnout. Problém je v tom, že oni absolutně nechtějí přejít do diskuze právní roviny. Jo, to znamená, oni vám tady šlapou po vašich právech, ale vůbec tomu nerozumí, vůbec nevědí, co dělají. Oni tady jedou jak roboti, kteří prostě jenom máte povinnost, ale že máme taky nějaký ústavní práva, to prostě nikdo neřeší. Nebo kem? Jo, takže na základě toho vlastně jsem tam diskutoval, no a teďka tam vlastně na mě se osopila nějaká civilní osoba, která začala mě tam omezovat. Já bych řekl, že dámy a pánové, tak ta budova zřejmě patří tomu pánovi v tom triku, kterého jste všichni měli možnost vidět. Ten tu tomu velí, ten si to tady přivlastnil. No, možná ten se podle toho tak chová prostě. A vypadá i předsedovi soudu, protože jestliže on si tady vydal nějaké svoje nařízení a my všichni jsme povinni to poslouchat, no tak nám bude vysvětlovat, jaké to má spojeno se zákonem. Byl tam nějaký komentář, že jsem agresivní. Nejsem agresivní, ale budu se chovat ke zločincům tam, tak, jak se chovají to, oni ke mně. Je to odražení útoku. Byli jsme dost dlouho, hodní, a teď budeme přitvrzovat. My jsme to slíbili, nikdo od nás nemůže čekat nic nového a prostě míru milovného, protože no ne, pokud oni se chovají takhle, tak jim to budeme vracet stejným metrem, ne-li horším. Mě ono platí příslovy, že na hrubý pytel hrubá záplata. Přesně tak. Jo, to znamená, pokud se choval... Ale tam bylo krásně vidět, jak on okamžitě stáhl bocas, jo? Nejdřív vyběh, štěkal, blafl, pak se stáhl. Jasně. Ale ta arogance, jako co to je? To je nějaká civilní osoba, nechce říct, kdo to je. No, jaký, co to je za slušný chování. Neřekne dobrý den ani. Neřekne dobrý den, nic jako. Prostě nechce nic slyšet, nechce nic vidět, jenom z moci něčeho, já nevím čeho. Vypadni odsud, nasaď si roušku. Prostě sem nechoď, no co to je? Co tady děláte za šuškárny? Myslím, že ho asi rozhodila tato vesta. To znamená, že asi lidé ve vestě jsou pro něho. Jsou pro něho. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Máte za jedná, papi. Pardubicích hodin. Dobrý den. Dobrý den, já mám občanku. To jsem byl tady slovně napaden neznámou civilní osobou, která se mě nepředstavila. Byl jsem omezován jak na pohybu, tak na prostě asi v právě, když jsem hovořil s úřední osobou. A nevím prostě, co to bylo za člověka. Prostě, vy jste poškozená osoba. Vy jste teď sem přišel, nebo co se děje? Ne, já jsem hovořil tady z justiční stráží a vyměňovali jsme si nějaký právní názory. Teď přišel tady ten civilista, který vyloženě arogantně vypadne...
V tričku, ale my ho máme v živém vysílání, takže je možné ho dohledat. My nevíme, prostě on na mě začal ječet, jako ať odsud ti padnu, ať já sadím roušku, ať... Neřek dobrý den vůbec nic, prostě vypadněte. Kdo jste, proč jste, podle jakého zákona vy mě tady vůbec omezujete, já tady vedu nějaké úřední jednání s oprávněnou osobou, vy nemáte žádnou uniformu, nemáte vůbec nic a on mě prostě napadá a on mě omezuje na mých právech, tak to ne? Ještě se vás zeptám, nějaký respirátor už se máte nebo nemáte? Nemám, ani nosit ho nebudu. A máte nějakou lékařskou zprávu, protože nemáte nosit? Nemám. Nemáte? Ne. Mám to nosit my. No to si myslíte vy. To, co si myslím já, to není úplně důležité v tomhle případě. Důležité je to, že... Vy musíte dodržovat zákon. A zákon vám neopravňuje vůbec tady toto kontrolovat na to, že nějak jiná. Vy prostě jste osoby v této věci naprosto bez jakéhokoliv práva. Vy jste prostě tak, jak já. Vy nemůžete tady toto vůbec kontrolovat. Já se tady nebudu ohánět zákon, který z hlavy vám opravdu neřeknu. Můžu se vám na to podívat. Je to... Chvíli budete muset vydržet, protože to mám všechno v hlavě. Určitě. Pán se ztratil někde. Pán Zales. Potřebuje zjistit o totožnost, co to bylo za osobu. Pán se nám představil, že to je... Vyšlo nějaké mimořádné usnesení vlády, mimořádné opatření a podle tady toho, tak tady bylo někde, tady stálo... Osoby, které nemohou mít ze závažných zdravotních důvodů na sebe zbraní a prostředek. Ten předpis potřebuji. Jo, tak to. Že to musí být dány podle nějakého zákona. Jo. Já se bavím, že to bude podle zákona o veřejném zdraví. O ochraně veřejného zdraví a změně, kterých souvisejících. Vyvolené. A přečtěte si poučení, kdo má právo to kontrolovat. Tam policie České republiky není uvedena. Jo, to znamená, vy nemáte právo vůbec kontrolovat. No ne, tak pán mě říká, abych se nesadil. My tady nic nekontrolujeme, tak, protože je to nějaký platný nařízení. Já vám, no tak já jsem to po vás nějak nevymáhal. Já jsem vás ničemu nevyzval. Já jsem vám řekl, jestli to u sebe máte, to jsem se zeptal. No. A pak jsem vám řekl, jestli byste to mohl nasadit. Já jsem řekl, že ne. Dobrý, tak jste mi to řekl. A bylo tam řečeno, že jestli víte, že máte nosit roušku. Jo, musím potvrdit, že tak to bylo. Jo. Tak. Jo? Zatím žádná výzva. Máte nějaký doklad totožnosti? Určitě. On do toho není zapojený, já jsem do toho nezapojený. Ale je to svědek toho, k čemu tady došlo. Svědectví je na KTV, je to živé vysílání, takže si to můžete odsud stáhnout. Já s tím nemám problém, vydržte chvilku. Ale tak, možná. Alex, si prosím tě. Takže to můžete vrátit. Ještě. Tady. Takže to, že si požaduju, tady to máte. Roušku, tak nevím, kdo si s ní jednou budou hledat, tak jestli požaduju, a my chcete, tak vás... Já se vás zeptám. Platí v této republice ústava? Samozřejmě. Výborně. Je vyšší ústava jak zákon v právní síly? Samozřejmě. Výborně. V listině základních práv je uvedeno, myslím, že to článek 2, že občan může být omezen pouze zákonem. Ano? A teď já vám tady něco ukážu na dveři. Tak, aby jste nějaké kontakty. Můžete se podívat tady na to? No ne, to je to nařízení. Já jsem se tady podíval. To znamená, to nařízení předsedy soudu, tady po mně tato úřední osoba, to znamená justiční straž, chtěla. Já jsem se jí zeptal, to stejně, co se vás ptám, zda listina základních práv je nadřazena nad zákon. Vy jste řekl, že ano. A já jsem té osobě řekl, že to, co tady je myslí, je, že není zákon, protože on nemá zákon, předseda soudu předpokládá, že nemá zákonu dánou moc. To znamená, to jeho nařízení není zákonem. Takže se vás ptám, proč bych měl já, občan, dodržovat něco, co nemá formu zákona. A jestliže vy to po mně žádáte, tak vás upozorňuji, že jednáte taky protiprávně. No, tak musím zase říct, že to je první policista, který řekl, že ústava je vyšší. Je vyšší. Jo? To už je postup. Musím pochválit. Tak, jenom bychom se asi dostali někam, kde bych já byl na ten kivle. Ne, pozor, to je součástí. Jako... To já vím, že to děláte kvůli tomu. Kam je to s naším občankou? Prosím vás, ještě do protokolu zaznamenej. My to pak vyfotíme, já to tady dám na kameru. Vyfotí tady ten já tady nic dokumentovat nebudu. To jste povinné. Teď dokumentovat nebudu. Chci zjistit,
Tak, policie zjišťuje totožnost osoby. Tady toho osloveně já Pavel útočil vůči mé osobě, bránil mě prostě v komunikaci a já na něho podávám jako oznámení za, jak se to teďka přesně nevím, za přestupek vůči mé osobě a dokonce mě, vlastně počkejte, on, pozor, on mě vyzývá, abych si nasadil roušku, jo, on mě, no to není v pořádku. No tím, že si mám zapovinnost a dehonestování tady před těma... Omezoval na svobodě a diskriminoval vlastně v souvislosti s rouškou, že nemám svobodu. Ale tím mi pan řekl jako napad. Slovně mě napadl. Poručel mě tady, choval se ke mně arrogantně a tak dále. No, ale jak vás napad? Je to přestupek proti občanskému soužití. Ale jak vás napad? No slovně. Je to na videu. Je to... Já jsem to viděl, jako kvůli nebudu. Odej, no že jo, to je jedno, to já vám oznamuji tím, že ten pán spáchal, když ne přestupek, tak trestný čin přisvojování si pravomoci úřadu, který nemá. To znamená, on mě chtěl, abych si nasadil roušku, abych odsud odešel, že tady musím mít nasazenou roušku, že tady může být jenom jeden a já nevím, co všechno. Ale to byla civilní osoba, která jako v podstatě nemá, protože my jsme tam jednali s úředními osobami a on tento prostě zasahoval do úředního jednání. Jo, to znamená, spáchal minimum přestupek jednak proti občanskému soužití a jednak... Ještě jste mi neřekl, jaký přestupek proti občanskému soužití. Spáchal trestný čin přisvojenou asi pravomocí úřadu, který nemá. To znamená, mě nutil, abych si nasadil roušku. Ale skáčete z přestupku do trestného činu. No přestupek proti občanskému soužití... Jak mě napad? No tak vyzývání, abych si nasadil roušku, abych odsud odešel, abych dokonce možná odsud vypadl, já nevím, já si to musím prohlédnout sám. Cože? Slovně napadení není urážka, jako, že mě nutí jako si poškozovat. Ještě jste mi neřekl já. Nutil mě, abych si sebe poškozoval zdraví. Nutil vás sebe poškozovat zdraví? Ano, tím, že si nasadím roušku. A tím chci poškozovat zdraví? No, já nevím, vám to máte asi prostě. Máte potom potvrzení? Na co já nepotřebuji znat? Tím, že si nasadím roušku, tak je, chápete, že si prostě zpátky vdechuji škodlivosti, které jsem dostal ven, a že si tím ubližuji tělu. A jestli vy to nechápete, no tak si to mějte, ale já to prostě nebudu mět. Já váš názor respektuju, ale no, vím, jako názor, ale je potřeba tady nějaký potvrzení o tom, že tu roušku teda jako za první. Důvodu, tak se vás tam myslím, za první, já se ptám, podle jakého práva vůbec vy mě tady poučujete, že mám nějaké potvrzení. Vy se mě nemusíte na nic ptát, já jsem tady policista, no? Já jsem tady úřední osoba a jsem tady o to, abych tady vyšetřil, co se stalo. Výborně, tak vám říkám, že ten pán se nevěděl pravomoci, který nemá. Ještě jste mi neřekl. Pán si přisvojil pravomoci. Ne, spáchal. Ještě jste mi neřekl vůbec nic. Spáchal trestný čin, zneužití ne pravomoci, ale přisvojil si pravomoci úřední osoby. To znamená, že mě nutil, abych si nasadil roušku, přikazoval mě to, vykazoval mě z těchto prostor. Za druhý, spáchal útisk, protože ti úřední osoby v podstatě asi jsou v jeho podřízenosti, protože vlastně oni ve stejném, jak bych řekl, směru mě tam tlačili, abych uposlechl těchto příkazů té civilní osoby. A potom samozřejmě proti občanskému soužití tím, že na mě někdo prostě tady bude křičet, bude mě skákat do úřední řeči a tak dále, tak narušuje prostě občanské soužití. Nenarušuje? To je normální, jako když... Já když budu tady s vámi jednat a někdo přijde, vypadni, o co je a tak dále... Když tohle tak... udělá manžel, manželce, která prostě si stěžuje, tak ho vykážete na 30 dnů. Že to mě... není pravda. To je jako, když já tady s vámi z úředního osobu budu jednat, někdo tady přijde civilní opravdu, řekne nasaďte si, vypadněte, odejděte, tak jako to je normální, jako chování? Tak hlavně to nesličný chování. Výborně. A jsme jenom lidi a můžeme se dopustit. A já jsem tam, dopustil se přestupku nebo ne? Když vám je neslušné. Když je ke mně neslušné. Když se tady váháníte přestupkem a proti občanskému soužití, tak znáte definici toho paragrafu? Neznám. Je to v podstatě jako já bych přišel někomu a řekl jménem zákona, jo? No. Taky mi to nepřísluší. Tak jste odborníci. Znáte nebo neznáte? No tak já tady to tak často neřeším, tak mě poučujete. Tak proč se mi na to, jako, proč mě potom poučujete, když to neznáte? Tak, tak mě řekněte, co ten člověk teda... Já vám to neřekl, protože jsem to nebyl a zatím jste mi neřekl jediný důvod, proč bych jako měl spatřovat nějaký přestupkový jednání. No tak když je přestupkový, tak trestní. To znamená si přisvojí pravomoci úřadu, který nemá. A to jste mi taky ještě neřekl.
Tak když vám to říkám, že jsem říkal mě, navíc mě vyzýval, který by prošetřoval trestnou činnost. Říkal, pokud chcete podat trestní oznámení, tak můžete svoje důkazy tady předat obvodnímu oddělení, kam krajský úřad spadá. Tak já se vás zeptám, dopustil jste ten člověk vlastně něčeho, proč jsem vás vlastně volal? Já nevím, proč jste nás volal. To jenom tak jako pro zábavu, jako prostě ten člověk tady prostě ke mně se chová neslušně, prostě vykazuje mě z těchto prostor, nemá k tomu žádné pravomoci a prostě já mám slovo. Já si myslím, že vězenská služba má tady nějaké pravomoci, jako vězenská služba, když vystráží v krajském budově krajského úřadu. Já se dělám, že on není, ale... Můžeme zavolat vězenskou službu, až řekne, co to bylo za civila tady? Tak justiční stráž. Tak. Jednoho, stačí jednoho. Poslouchejte, nějak rozhodovat se tady rozklíčuje. Vy se cítíte nějak... Ano, poškozen. Poškozen. Trestně právně to znamená, ta osoba si přisvojovala pravomoci úřadu, který nemá, to znamená, nutila mě, abych si nasadil, jinak ať odsud vypadnu, vykazovala všechny osoby, když jsme jednali prostě tady... No, díval jsem se úplně nevykázali, co jsem slyšel zase z té druhé strany. Justiční stráž, ne? Nechte mě domluvit, co jsem slyšel zase z té druhé strany, tak vás odsud nikdo nevykázal. Oni vás upozornili, že pokud chcete vstoupit do budovy krajského soudu, tak jediná situace, kdy nemusíte mít na sobě nasazené ochranu dýchacích cest, je během toho řízení. Počkejte, teď se bavíte o které osobě? Teď se bavím o tom, jak to funguje na budově krajského soudu. Bavíte pokud se chcete, o justiční stráži nebo o tom civilu? Já se teď bavím o tom, jak je to nastavené. A pokud, že řešte, vám, jak je to nastavené, neřešte. Já se ptám, o kterém se bavíte. Na co se ptáte, já jsem vás volal kvůli té osobě na civilu. Pokud vy chcete vstoupit do budovy krajského soudu, tak jsou jasně nastavené pravidla, že si musíte, nasadit ochranu dýchacích cest. Jak to víte? Je to nařízení vlády. A vy máte pravomoc to zkoumat? Ale já tady jsem to zkoumat. No tak mě to neříkejte. Ale... Chápete, že co o čem mě poučujete, je co očekáváme, že se teď teda stane, řekněme. Já jsem vás zavolal, že civilní osoba mě odsud vykazovala, přikazovala služby. Pokud se cítíte poškozený, my jsme se dělali rychlové služby, to je policie, která žádný dokumentování úplně neprobíhá vás na oddělení. Já jsem už zavolal rychlého obvodního oddělení, která si vás vyslechne. Jako vy? Jako vy jste co? My jsme z oddělení rychlové služby, my jsme z pohotovostního eskortního oddělení. My jsme přijeli, že mělo docházet k nějakému napadání, který jsme měli předejít. My to jsme neříkali, že tady nedochází, takže tady nemáme co říct, jak to lepší. Pokud vy tady teď chcete dokumentovat nějaké přestupkové jednání nebo nějaké jiné jednání, ke kterému mělo dojít, no ne, tak to je a cítíte se poškozený, nechte mě domluvit. Pokud se o tom chcete bavit, tak mě necháte domluvit. A pokud vy se teď cítíte poškozený, můžeme sem přivolat lidského vodního oddělení, která se vám tady může věnovat. Tak, můžu mluvit já? Teď můžete mluvit vy. Já jsem se cítil ohrožený, protože ten pán byl agresivní. A já to vypadalo to, že on mě napadne, že prostě mě přikazuje odejděte, vypadněte a justiční stáž tomu přihlížela protiprávně. Je to něco, co máme nějakým způsobem zadokumentovat? Ano, máme to tady. V tom případě není co řešit. V tom případě se přivoláme to rychlého vodního oddělení, která bude dokumentovat jednání, kterým tady mělo dojít. No tak my tady počkáme. O čem se celou dobu bavíme? Tak dobře. Celou dobu vám tohle řešení tady předkládám. Tak dobře, tak my tady počkáme. Celou dobu nejste spokojený. No proč jsem se cítil? A já jsem vám vysvětlil, jak to chodí. A stejně jsem si spokojený nebyl s tím. Problém je v tom, že vy mluvíte, chápete nesprávně nesmysly. Že mluvím nesmysly? Ano, právně nesmysly. Víte proč? No to mě pověste, to se nechám poučíst. Protože, že už jsem se tady ptal kolegy, je ústava nad zákonem? Já nebudu s vámi debatovat o tom, jak funguje právní systém v čtyřech úvěžích. Já se ptám, jestli ano nebo ne. Já vám říkám, že o tom s váma nebudu debatovat. Podle čeho jsem měl být omezený? Podle jakého práva jsem měl být vstoupit do té budovy? V České republice policie není proto, aby kontrolovala, jakým způsobem je zákon psaný. Jo? Tady vůbec o zákon nejde. Ale když se toho řešíte, co je víc, jestli zákon nebo ústava, ne. Takže asi jde teda o zákon, jestli to budeme brát takhle do slova. Ne. Justiční stráž. Pokud chcete slovíčkaři, tak můžeme. Pokud chcete řešit nějaké jednání, ke kterému tady došlo, tak se můžeme věnovat tomu jednání. Tak teď si vyberte, co teda tady bude. Jestli se cítíte poškozený, tak se můžeme věnovat tomu, jak, že vám tady někdo odpíral nějaké vaše právo. A pokud chcete slovíčkaři, tak tady můžeme mít debatu na téma, jaký je zákon je platnější. Tak mi řekněte, co teď teda chcete. Pokud chcete debatovat, tak policie není od toho, aby vedla debaty. Policie je od toho, aby šetřila to. Nepočkej, to. Takže už teďka můžu mluvit, abyste mě neskákal zase vy. Můžete. To, že by tady někdo napadl, jak vypadalo to, že mě napadne i verbálně, tak protože je do mé blízkosti a tak dále, tak to si vyřešíme tím, že zavoláte obvodní oddělení. Tak jsem přijel. Tak to máme vyřešeno. Tak. Vy jste mě dál říkal, že jsou povinen dodržovat zákony České republiky
a já vám říkám, že justiční stráž mě vyzvala, že podle nařízení předsedy soudu jsem povinen si nasadit roušku. No. Tak, jenomže problém je v tom, že pokud ctíte zákon, tak občan může být omezen pouze zákonem. To je váš právní názor, já tady svůj právní názor prezentovat nemusím, protože můj právní názor důležitý. A protože? Protože vám říkám, že pokud vy se cítíte poškozený na vašich právech, tak to s váma někdo bude dokumentovat. Ale můj právní názor já tady nebudu prezentovat. Tak, ještě bych to dokončil, ještě dovolíte. A protože tady nařízení předsedy visí na vchodových dveřích, předpokládám, že předseda nemá zákonodárnou pravomoc. To znamená, to nařízení, které on si tady předseda vydal, je jeho nějaký vnitřní předpis a týká se pouze pracovníků pracujících uvnitř. Nikoliv občana, protože občan může být pouze zákonem. A protože to nařízení předsedy není zákonem, tudíž já to nemusím dodržovat. Tudíž vaše výzva je k ničemu a k ničemu je i výzva, která je složitá. Vy vykládáte slova, které já jsem za celou dobu neřekl. Ale justiční stráž. Tak proč mi říkáte, že moje výzva? No protože výzva tady žádná nepadla. Já vás vyzval jenom k otázání vaší dodržovosti. Že jsi povinen dodržovat to, že si tady povinen nasadit si roušku. Vy jste povinen dodržovat zákony České republiky. Tak výborně. Takže já jsem to vysvětlil, že to tady není. Jak myslíte? To je váš právní názor. Jestli říkal jsem vám, že přivolám hlídku vodní oddělení, která vám... No, my tady, to si bude tak hodné, tak my tady výborně. No? Prosím vás, doplňte si teda to vzdělání, co se týká toho práva. Jo, budete potřebovat ještě naše občanky, nebo? To bych potřeba kolegové z obvodního oddělení. No, tak já jsem všenom ještě z toho nevrátil. Já vám je pokraví, ale pak předám. Oni se vás opíšou, nebo řeší nějaký to přestupkový jednání, který si myslíte, že tady došlo. Takže vážení posluchači. Chtěli jsme se dostat ohledně pana soudce Ducháčka, který 27. spáchal něco na krajském soudu. Pardubici. Samozřejmě není tady žádná osoba, s kterou, ale my půjdeme ještě na správu soudu, protože ředitel správy soudu je odpovědný za vyvěšení tohoto nařízení. A jestliže občan má dodržovat nařízení, který nesplňuje zákonné náležitosti, to znamená, není zákonem, tak i justiční stráž to nemůže vymáhat. Ano? A policie by měla vlastně zasáhnout, protože my jsme upozorňovali, že jsme nebyli vpuštěni do budovy, protože předseda soudu nařídil. Pan předseda může nařizovat, co chce. On není zákon. Tak je potřeba říct i to, že poslanci díky tomu třeba, protože dodržovali zákon, nechodili do té jedné jídelny, tam se drželi. Abyste poukázal na to, a to je skoro stejný ano, přes stejný princip. Stejný princip, jo? Jo, ale to nařízení, které jsme vám na začátku vlastně přistupili. Já to dám dolů, protože jdou nějací lidi. Tak to natočíme takhle. Jo, já se natočím. Tam jo. Ne, tam je odraz. Takhle, výborně. Protože to nařízení předsedy soudu není zákonem, tudíž my to nemusíme poslouchat. A já jsem to chtěl vlastně, aby mě to, jak tady policisté vysvětlili, tak jsem chtěl, aby mě to vysvětlila justiční stráž. A jak vidíte... Přiběhl pán, který začal. Ale naprosto arogance, my vám nic vysvětlovat nemusíme, my tady vás nebudeme vzdělávat, my zkrátka vás budeme omezovat, bez toho, aby jsme to zdůvodnili, ale to dělají takhle fašisti. Pane Lásnické, bych se zeptal na jednu věc. Ano, zeptal bych se na jméno toho pána. A to jsme se ptali. Jo, a my víme? Nevíme, protože mám to aha, stáž. Tak se zeptejte. Dobrý den, co potřebujete? Ten pán, řekněte nám to jméno jeho služební zařazení. Vy ho neznáte? Chcete ho zavolat? Nechce, protože jako, měl jsem to... My potřebujeme jméno dospět pro policii. Ne, my to potřebujeme na oznámení. Policie, kdyby si vyžádala, tak ale... Jo, my nemůžeme. To znamená, on si tady na nás může vykřikovat. V budově krajského soudu může kdokoliv přiběhnout, proběhnout rámem. Arogantně, a my to musíme strpět a nemůžeme na ty moment. Jestli chcete, já vás za ním pustím, když si máme tady respirátor. Ne, nepotřeba. Jestli byste mi nám zavolala ředitel správy soudu. Ředitelku správy soudu? No. Nevím, jestli tady je, zkusím. Zkuste, jo, děkuji. Takže v podstatě kdokoliv na krajském soudu v civilu může proběhnout před detekční bránou, bez pozdravu může kohokoliv vyprovodit z budovy, nikdo nikoho nezná. Ale ne, tady vidíte to obrovské bezpráví, to znamená, předseda si soukromně vyvěsí na dveře nějaký nařízení a občané ty ho poslouchají. To znamená, že aby moc soudní respektovala listinu základních práv a svobod, ve které je jasně uvedeno, že občan může být omezen pouze zákonem, tak on se předseda tady povýšil na zákonodárce.
Něco takže něco, vážení, něco když toto začnou vysvětlovat policistu, no tak oni řeknou, že mě nebudou poučovat, že se k tomu nebudou vyjadřovat. Ale řekli, když že to ústava je nad zákon. No to řekl ten jeden, že to řekli, aspoň řekl. Jo? Ale když jsem ho chtěl dotlačit k tomu, aby mě řekl, že to nařízení předsedy soudu je tím zákonem, tak to už ho k tomu nedotlačím. To už mě prostě neřekne. Jo, to znamená, ty policisté úmyslně lžou, nechtějí nic vysvětlovat, zneužívají svých pravomocí a jsou to prostě zločinci. Vážení občané, policií ovládl organizovaný zločin a začněme s tím něco dělat, jinak se z toho zblázníme. Eticky. Tady to vidíte v přímém přenosu, jak ignorují naprosto naše práva. Otevřeně lžou, vysmívají se nám a dělají si, co chtějí. Toto chcete? Etický kodex je cár papíru. Slib je cár papíru. Pánové, vy všichni, kteří porušujete a nechcete šetřit, tak jste porušili slib, protože nectíte dodržování zákonu. Takže tímto okamžikem jste ztratili pravomoc vykonávat policistů. Tímto vám to oznamuju. Vy jste obyčejní lidé. Vy nejste už policisté. To stejný justiční stráž. Porušila slib, už není justiční stráží. Začněme si to s něma vyřizovat tímhletím právním způsobem. Skončili jste, pánové, chápete to? Zatím to možná nechápete, ale brzo to pochopíte. Takže, pánové a dámy, zajděte za starostama, okamžitě za něma zajděte a řekněte, že je tady vnitřní bezpečnostní problém této republiky a je potřeba okamžitě jednat, protože policii České republiky ovládl organizovaný zločin. Aby svolali bezpečnostní rady obcí, měst a okamžitě začali tyto věci šetřit. Už máme kolik už přímých videí na našem toto, jak policie prostě porušuje zákon. Takže ať ti starostové začnou tuto vážnou situaci řešit. Můžeme pokračovat. Ano, takže co? Na místo přijde hlubého vodního oddělení, která to tady sám bude řešit, jo? Ano, takže co jsem se dozvěděl od kolegy? Jo. V případě, že máte pocit, že justiční stráž postupovala neoprávněně. Samozřejmě, to bude souhrnem. V případě, že máte pocit, že postupovali neoprávněně, pak máte vy jako občan právo si stěžovat u jejich kontrolního orgánu, předpokládám, že to bude generální inspekce bezpečnostních sborů. A to, jestli tady došlo, případně v jaké míře, k nějakému napadání nebo verbálnímu napadání, to bude šetřit hlídka vodního oddělení na místě. Jo? Takhle jste spokojený s tím, jak to zatím vyřešení? Akorát zapomněl jste jednu věc, že toto už není úřad justiční stráže, protože oni ztratili už, tím, že porušili slib, tak ztratili už právo vykonávat pravomocí justiční stráže. Ano? Takže to už nejsou pro náležitost pro GIBS, ale to už jsou osoby, které budou šetřit, které budou šetřit vy. Ano? Není pravda. Takže jestli vám musíte vrátit do čeho? Ty pánové jsou ve služebním poměru a... Porušili slib, abyste je taky porušili, tak byste skončili jako policisté, pochopte. Takže platit to dobře. Zatím ne, přijedou kolegové z obchodního oddělení, který to tady no, tak to přijedou. Dobrý, my to tak zvládneme. Tak oni už nějak rychlejší jsou na cestě? Jsou na cestě. Jo, výborně, protože bychom posledně čekali na ně 2 hodiny. Tady? Ne, na krajském soudě. Jo, ale... Pardubicích. A vlastně ta návštěva souvisí s konáním soudce Ducháčka v Pardubicích, takže my jenom pokračujeme tu štaci, kde dokumentujeme jenom chování úředních osob. A nepočítáme s tím, že by bylo něco vyšetřeno, ani jako GIBS, že by něco změnila. Sbíráme to jako důkazný materiál pro článek 23. Ano, přesně tak. Takže vážení pánové a dámy, opravdu se zamyslete nad tím, jsme v nejvyšším, jak bych to řekl, stupni ohrožení a musíme s tím něco dělat. Musíme s tím začít něco dělat, protože tady se to dál prostě nejde. Jednotlivé osoby si privatizují vlastně... Tento stát. Ano. Budovy, rozhodují o tom, kdo vás vyhodí, kdo ne. To musí prostě skončit. Buď se tomu člověku líbíte, nebo ne. Buď ohnete záda a veme vám vaše práva, nebo ne. Přesně tak. Takže... Můžu poprosit? Bude dělat kameramana, já si jenom něco vyřídím venku. Jo, takže je potřeba... Já jsem zjistil, že jsem to poučil stejně jako vás. Počkáme tady na místě společně s vámi na tyto oddělení. Jo? Takhle víc pro vás, já tady na místě udělat nedokážu.
Já s tím nemám problém, ale... Výborně. Mám problém, že už mi nejste policisté. Já vím, že se zatím proto zasmějete. Já se usmívám. Já teda ne. Tak aby vám to vydrželo. Aby vám to dlouho vydrželo. Mě už ten smích přešel. Tak, takže tady pořád vidíme, přesuneme se tady po pár metrů dál do Hradce Králové a porušování zákonů. Úplně nejmilý ty stejný, který se dějí v Pardubicích, který se dějí v Ostravě, který se dějí v Olomouci. Prostě úplně jedno, kde jsme. Úplně jedno. Prostě policie absolutně prostě nekoná to, co má. Ona vůbec neví, co to je zákon, ona vůbec neví, co to je právo občana. Ono hájí pouze práva mafiána. A prostě se zločincama nemíním jednat. Já bych připomněl, proč tady jsme. Tak, prosím. Nově příchozím, pane Lásenský. Soudce Ducháček, to zařídí. Soudce Ducháček, no co, my jsme byli vlastně teďka si vyzvednout ten protokol. Já něco pustím divákům, to bude zajímavé. Jo. Přijeli jsme teďka k tomu krajskému soudu a jsme se šli za předsedou soudu, protože KTV tady upozornil na protiprávní jednání předsedy Senátu na pobočce krajského soudu v Hradci Králové v Pardubicích pana Ducháčka. A chtěli jsme se právě předsedy zeptat, zda to video viděl a zda byly učiněny nějaké úkony v té věci, nebo prostě se jenom zeptat, jak tuto věc řeší. Bohužel, jak vidíte, tak jak předseda, tak místopředseda prostě dneska tady nejsou. Pondělí, úřední den. Je dneska pondělí, že? Ne, jo, úterý. Je pondělí. Pondělí, pondělí. Takže je dneska pondělí, úřední den a samozřejmě nikdo tady není. Uvidíme, jestli je tady je ředitel správy soudu, kterým chtěl se zeptat právě tady na tu vyvěšený text, co to má znamenat, protože to je vyvěšený text, které máte občany, protože je to naprosto protiprávní a policie to prostě vůbec nezajímá. Pane Lásenský, já teďka něco pustím, jo? Jenom divákům, obraz bude na vás. Tohle je telefonní hovor s asistentkou Podešvovou od předsedy soudu, krajského soudu v Hradci Králové, který je nadřízený. Můžete přesně zavřít, aby tam nešel ten hluk? Který je nadřízený, to nevadí. Když nás chválí, tak velkém. No, pan Komárek vlastně má tady je slyšet, že louku, s ním jo, nevím. A tak dál, takže oni se zapírají. A takže tam jsou nějaké jako větší zabezpečení. A já to posunu, protože ona špatně zavěsila telefonní sluchátko a tam je slyšet. Takže jste slyšeli telefonní hovor, kdy asistentka Podešvová řekla své kolegyni v kanceláři, nebo já nevím komu, že zřejmě jde o spor s katastrem a že oni v tom pomůžou. Ale nám píše, že musí být naprosto nestranní a my samozřejmě máme toho záznamu víc a budeme to používat, ale ne pro GIBS, nebo pro policii, nebo pro české soudy. My to použijeme při tom článku 23. Ne, my to použijeme v rámci toho zákona o ohrožení země. To taky, ale budem tady, tyhle ty informace už jsou zálohovány v zahraničí, kdyby se cokoliv stalo, protože všichni víme, že ten pokus na KTV už byl. A tohle to půjde prostě ven. Jak do NATO, tak do Rady Evropy, Evropský soud a tak dále. Bude to všude, bude to, ty videa půjdou ven, se vším všudy. A já už jsem říkal těm mafiánům na těch jachtách, že mají poslední možnost vrátit republiku lidem, jinak to skončí na těch jachtách s tím, že odhalíme všechno i z těch jacht. Jo? A můžete klidně zavít smetanu kohokoliv, prostě to už je dáno. Tím se nic nezastaví. To, co rozjedete vy, bude proti vám. Tohle je moje nabídka za KTV, já tě poprosím, abys to podržel ještě.
Co tomu říkáte, pane Vlasenský? Asistentka hned po telefonu se mnou se baví takhle se svojí kolegyní. No takže je vidět, co je norma. Norma nejsou je... nestraní. Nejsou nestraní. A tak, já to řeknu takhle, to z těch našich záznamů to soudnému občanovi musí být naprosto jasné, že tady už vůbec nejde o právo. Vůbec. Ne, no. To už je jenom udržení za každou cenu, ne. Silou moci. Ne. Tady jde naopak o to, aby nás absolutně zotročili. To taky, ale drží to jenom silou moci a toho, že to někdo zatím stále zametá, protože ještě se nezvedla vlna. Ještě jsme nenaplnili ten den. No ano, ale my neustále ty občany vyzýváme, aby postupovali podle zákona. To znamená, jejich nejbližším vlastně, bych řekl, kamarádem, přítelem, ochráncem je starosta. A v okamžiku, kdy vy se cítíte ohroženi jako občané, tak protože v době jakékoliv krize je nejbližším spolupracovníkem váš starosta. On je členem krizového řízení, on je velitelem na daném území. A jestliže tento velitel selže, tak bohužel vás neochrání. Naopak vás dovede ke špatné budoucnosti. A pokud si myslíte, že se vás to netýká, máte svůj svět, svoji zahrádku, svůj domeček, něco, není to pravda, jakmile se vám přihodí něco, třeba že vašeho rodinného přítele srazí auto, někdo svetovaný, bude to důležitý vlivný synek někoho bohatého, nedej bože politika nebo zkorumpovaného policisty vysokého, nedovoláte se a v ten moment pocítíte právě to, co my vám říkáme, jak tady nic nefunguje. Souhlasíte s tím, pane Vlasenský? Jako my to jsme zažili ve svých životech, takže celkem tady není o čem... Pro nás to je jako chleba s rohlíkem nebo chleba se sýrem, jo, takže... My jsme to za těch 15 roků má vlastně bohaté zkušenosti, takže... Ale to se tady nechci o tom jako nějak to rozšiřovat, ale je potřeba, abyste to, co vám teďka fakt k vám hovořím, tak abyste to začali vnímat, abyste začali si uvědomovat, o co tady jde. Jo. Že prostě ta policie si prostě už otevřeně lže, absolutně si dělá, co chce. My jsme to měli možnost vidět teďka v Pardubicích přece, před malou chvíli. Policista opětovně lhal v živém vysílání. Ano, prostě to už je normál. Prostě ten policista lže je norma. On vám nic nemusí vysvětlovat, to znamená, on omezuje vaše práva a on vám nemusí nic vysvětlovat. A není to jenom policista, je to tady civil, prostě v pruhovaném tričku. Ano, v podstatě budu ano, nějaké civilista, prostě, já jsem civilista, já jsem tady nějaký kápo a já prostě tady budu rozhodovat. Nic nemusím, jsem na krajském soudu v Hradci Králové. A protože mě justiční stráž kryje, no tak si můžu dovolit to, co tuto. Protože mě policie kryje, protože tak si to mohu dovolit. Tak o čem se tady bavíme, pánové a dámy? Zbavme tyto policisty okamžitě těch uniform, okamžitě. No já vím, že vy kýváte, kývejte dál, ale přijde den, to vám říkám. A nebude to sranda. Tak je to volba každého. Je to vaše volba. Já bych to nechal takhle. Protože opravdu to, co jste teďka tady předvedli, to je ukázka toho, jak vám absolutně na zákoně nezáleží, absolutně. Můžu se zeptat na jednu věc, vy jste četli naposledy etický kodex? Každý den, když jdete do práce. Každý den, když jdete do práce? Tak proč teda ústava je pod nařízením vlády? Proč je ústava pod nařízením vlády nebo pod nějakým papírem, který... Já nemám zákonodárnou moc, já dělám věci. No a právě etický kodex vám umožňuje, pokud s něčím nesouhlasíte, tak prostě nemusíte uposlechnout. A není to jako u armády, vy jste policisté. Možná to je vaše chyba, že to tak nefunguje, protože všichni jste... Máte zkreslenou cestavu služebním poměru. Ne, vy jste na to přistoupili. Opravdu, vy jste na to přistoupili. Já se vám nesmím, já s vám komunikuju, tak jako nesmíte se taky tomu, co říkám. Já se vám nesmím. Jak máte právo vy na to, co říkáte, tak mám právo na to já. Však mi to říkáte. A to ukáže čas, jako bude. Jako vy fakt, jako je, vy prostě se vy nás teďka, tady, vás to netýká. Vy nás teďka vlastně držíte tím, že máte naše občanské průkazy. My jsme schopni... Vás tady držíme, vy chcete dokumentovat nějaké jednání, ke kterým tady mělo dojít. Já jsem na místě nebyl. A proč máte? Jeho, necháte mě domluvit? Nechám vás domluvit. Na místě nedokážu tady ověřit, jestli k nějakému jednání, k nějakému napadání došlo. V tu chvíli je potřeba, aby na místo přijela hlídka obvodního oddělení, která v té věci bude provádět nějaké šetření. Jo? Já jsem rád, že to takhle říkáte, protože tohle to jsme zažili 27. na Krajském soudu v Pardubicích a tam to bylo úplně jinak.
tam přesně přijeli stejní policisté jako vy, říkali to Samecovi a nechali nás tam samotné a řekli, že potřebují odjet. Vrátili nám občanky a nečekali s náma prostě do příjezdu další policie. My jsme tam čekali, no nevím. Je to zvláštní. Jsme tady proto, aby jsme zabránili nějakému tomu případnému dalšímu napadení, pokud tady k nějakému mělo dojít, tak přece tady nenecháme občany v ohrožení, aby jo, tady takhle. Mohl napadat. Naposledy mě bránila, abych nebyl napaden policie České republiky 7.7. na Malostranském náměstí a dopadlo to tak, že zablokovala na půl hodiny dopravu. Málem je urusili. No. Je toho plný internet, můžete se podívat. Nebo málem chtěli, ale lidé jim to překazili. No. A ještě lhali média o tom, že demonstranti napadli policii České republiky. Bylo to před parlamentem 50 metrů. Tak, necháme paní projít. Určitě. Nasle. Když já se jdu zeptat, jestli ten ředitel nebo ředitelka zprávy soudu, jestli tady je. Jasně. Co mu říká? Co no, tomu říkáš, Alexi? My už asi potykali, takže my už můžeme. Zrcadlo dnešní doby. Ty vlastně si ten důvod, proč my po těch soudech chodíme tady po Pardubickém a vlastně od roku 2016? No, 2012 začaly ty různé jednání pro prospěch Lesů České republiky a od roku 2016 ta exekuce nezákonná. Já bych ještě připomněl, že vlastně ty nemáš exekuci kvůli tomu, že bys si někde půjčil peníze. Ty máš exekuci, protože někomu vadí tvůj pozemek, potřebuje ho užívat a nechce ti dovolit, aby za něj mohl mít svůj rybník. A brání mi ve výstavě rybníku. A teď jsme vlastně slyšeli část hovoru, který nechtěně jsem nahrál, když jsem komunikoval s asistentkou Podešvovou, kde se prořekla, že v tom pomůžou. Ano. Asi zřejmě panu Ducháčkovi v tom pomůžou. No, tak samozřejmě, jo. Protože padouch nebo hrdina, oni jsou všichni jedna rodina. 31 let a v tomhle s tom žijem. A člověk si víc a víc připadá jako otrok. Už to, že jsem člověk bílé rasy, má menší práva, jak ty jiný, nebudu je zmiňovat. Ale teď přeruším. To mi ve zkratce osvědlo, o co se jedná tady. Vaše občanské průkazy předávám tady Kolorovi a naše rybníky odjíždí. Jde se mnou. Dobrý den. Dobrý den. Ale já se dívám, že jste stejně ulicovávání jako mě. A tady problém je to? Je, protože vy patříte pravděpodobně k jiné jednotce, která nemá oprávnění šetřit přestupky či trestné činy. My jsme obvodní oddělení dva místně příslušné obvodní oddělení. Aha, to jsou oni z jiného oddělení? Ano. Jsou to vlastně oddělení. Aha, tak je. No dobře, takže můžete... V tom případě ano, jo. Příslušné oddělení. Tak. Tak teď. Začátku. Ano, při vstupu do této budovy je občan poučen do nařízení. Takže si to prosím vás zadokumentujte. Já vás to nechám ofotit, můžete? Vykrát to ještě budete ofocovat. Už to ofocovali, vy to taky ofocujete? Můžu se zeptat, to je můj doklad, ne? Pořádku. To já vím, že je to v pořádku. Že se můžu zeptat. Ještě aby ne. Zatím ještě máš občanský průkaz. Zatím. Za chlubu mě vypálenej cejch, jak v Auschwitzu. 4 čísla na zdar. To nemusíte číst, to je v podstatě překopírovaný nějaký text. To v podstatě, já vám to řeknu takhle, není důležité, co tam je ani. No. V podstatě jedné, kdo to vydal, že tady v podstatě občané mají nařízeno... Opatření přesně krajského soudu, jestli to je to správně. Tak. A protože, jako, myslíte, že to musí občanům zajímat, tady toto nebo? Asi by mělo. Protože to je listiny základních práv a svobod občanů může být omezen pouze zákonem. Myslíte si, že toto nařízení je pro občanů zákonem? Jenom ukázal, že to opětovně není ani podepsáno pro jistotu, ani tam není žádné razítko. No dokonce to není razítko, není to podepsané, takže nezlobte se. Car papíru, jako. To tam mohl nalepit kdokoliv. Tohle už zkoušeli na vrchním státním zastupitelství, když jsme tam strčili nohu do dveří. Vidíte, to jsem si ani nevšiml, že vlastně to není ani podepsáno. Ne, to prostě. Je tam datum? Jsme to my, ne? Datum je tady. 1.6. Jo, 1.6. Jo. Není to podepsáno, ale nemá to razítko. Držte to, pane Hlasenské, ještě jednou. No, to my to musíme mít u nás v systému. No to určitě nastane. Může už by nás vyškrtli. Tak
Tak třeba už na mě udělali ten závažný trestný čin, kvůli kterého mě zadrželi před parlamentem České republiky, jo? Ne. Zadrželi, předvedli k výslechu. Ještě tě tam uviděli z nějakého krádeže obušku nebo něčeho? Zvlášť závažného trestného činu a loupeže. Přesně tak to bylo specifikováno. Já to teda vím, mám z vysílání. Dve nehodivá úprava. To jsem si přečetl. Za to? Totiž, že to nemusím podržet. Takže jsem vstoupil do této budovy bez roušku. Teď se jí potrval. Zvučem, že mám takový pojem, tak tam šel jeden a tady pán stál ve dveří, já jsem na ní nesměl, ty tam tím dvali. Tak to slyšíte na vlastní uši. A přišel tam ten dvojvatý pán. Tady vězeňskou službou vyzván, abych si nasadil roušku a já jsem se jich zeptal, z jakého důvodu, a oni mě odpověděli z důvodu, že předseda soudu to nařídil. Tak. A já jsem se jich zeptal, zda si uvědomuji, že to, co mě říkají, je protiprávní, protože předpokládám, že předseda soudu nemá zákonodárnou pravomoc, protože občan může být omezen pouze zákonem, že? Takže jejich... Mě jste se, pane, neptal. Kolegyně, tak to je jedno. Tak pardon, já se omlouvám. Prostě někoho uniformovat se zeptal. A že můžu být omezen pouze zákonem. To znamená, jejich poučení, abych byl povinen vstoupit do této s rouškou, je nejenom neplatné poučení, ale dokonce nezákonné. To znamená, že oni nutí občana, aby plnil něco, co nemusí plnit dle listiny základních práv a svobod. To znamená, není to nařízení zákonem nařízené, to znamená, že občan může jít bez problému dál, a protože tito příslušníci nebo příslušnice, kteří tady byli a kteří mě takto poučili, tak spáchali, a tímto vám oznamuji, spáchali trestný čin, přisvojování si pravomoci úřední osoby, úřadu, který nemají, je to 328 paragraf trestního řádu, to je za první. Za druhé, spáchali trestný čin útisku, protože mě nutili, abych si nasadil roušku, a to bylo jednak rozporu teda s listinou základních práv a svobod, a nutili mě, abych já si nasazením sám sebe poškozoval zdraví. A protože je zřejmé, že to páchá skupina občanů, teda spáchá ne občanů, páchá to úřad, a je zřejmé, že takto postupují i tito úředníci na jiných soudech, je objektivně zřejmé, že tento protiprávní stav, který jsem původně kvalifikoval jako útisk, je zřejmé, že tady probíhá celoplošně na celém území České republiky páchání nejzávažnějšího trestného činu, a to je trestný čin genocidy. Takže tímto vám oznamuji, že tyto dva trestné činy, které jsem vám říkal, tak trestný čin útisku překrývá trestný čin genocidy českého a slovenského národa organizovanou skupinou. Tímto podávám trestní oznámení na tyto úřední osoby. Dobře. Ano. Za další. Vám oznamuji další protiprávní jednání civilní osoby, která, když jsem tady hovořil úředně s těmi ty osobami, tak tato úřední osoba, teda neúřední osoba, civilní, v civilních šatech, bez jakéhokoliv označení, mě napadla. A vypadalo to, že mě napadne fyzicky. Protože já jsem tady tak hovořil a tato osoba šla proti mně a přikazovala mě, abych si okamžitě nasadil roušku, nebo až se vypadnu, nebo odejdu. A já jsem se ho chtěl zeptat, jako, kdo to je, a on se mě odmítl jako představit. Byl hlasitý, nevychovaný, arrogantní, já jsem na něj zvýšil hlas, k tomu se přiznám, je to v živém vstupu, ale to z toho aby důvodu, že je mi 50 let a nebude na mě křičet jen nějaký hej, počkej tady. Ale hlavně, aby se... Který se ani... Ale zároveň, aby se odrazil ten útok. Tak, jo, ale ten, hlavně neuměl říct ani... On šel verbálně proti nám. Tak abychom ten útok odrazili, tak tady pan Smetana na něho zvýšil hlas. Ale co bylo nejhorší? Tak tito pánové, nebo tato justiční stráž, toto protiprávní jednání toho civilisty kryla. Místo, aby ho, já jsem je žádal, vykažte ho odsud. Neprovedli to, naopak, nechali ho útočit tam prostě ze zadu, a aby mě začal urážet, aby mě něco přikazoval. To znamená, že tito pánové napomáhali trestnému činu. Přisvojování si pravomoci úřední osoby, této civilní osoby, krytí této osoby, páchání této trestné činnosti a páchání útisku, stejný, jak jsem tady oznámil. Ano? Takže zjistěte totožnost té civilní osoby.
To samozřejmě tady bude muset nějakým způsobem teďka vyšetřit. Takže to, co vám tyto oznamu, no. Ano, takže si to někde zaprotokolujte a učiňte příslušné kroky. Ale poučujeme, to samozřejmě budeme všechno evidovat. Jenomže, jelikož tady to jsou členové ozbrojených složek a spadají pod služební zákon, tak to bude řešit nějaký odbor vnitřní kontroly, počínaje generální inspekce bezpečnostních sborů, na který my to postoupíme. Dívejte, já vám něco řeknu. Jestliže je to, já vám poradím jeden důkaz. Když si dáte iktv.cz, takže vy to tam budete mít záznam. Tam je záznam celý. Takže vy ho můžete použít. Na facebookových stránkách. Držte, to musím začít psát. Ano. Musím to taky napínat všechno. Já bych to, pane Vasecký, uvedl na míru, jak, co policistem, pokud jsou... Pozor, já to ještě doplním potom, že pokud jsou schopni, pokud jsou schopni šetřit, jo? Pozor, on říká, no. Že to musíme předat na vnitřní kontrolu, není to pravda. Protože po zhlédnutí tohoto videa bude zcela nespochybnitelné, že ti tu příslušníci porušili slib. A v okamžiku, kdy policista nebo člen justiční stráže poruší slib, tak znamená, že přestává být příslušníkem. Ano? Takže já potom do protokolu uvádím, že tyto příslušníky už nemusí šetřit žádné odborné útvar, to znamená ani KIMS, ani odborní tři kontroly, protože tyto příslušníci už ztratili oprávnění vykonávat tuto funkci. Porušili si vědomě porušili to, že ctí dodržování zákona. Oni to vědomě porušili. Takže oni už nejsou příslušníky justiční stráže. Tím toto uvádím do protokolu. Pane Hlasnický, občanský průkaz. Děkuji. Tak, každopádně studentské věci, tato věc není v rámci kompetence pro policii. Jo, tady jsou nařízení, která vydala vláda, ministerstvo zdravotnictví. Pak, když vy s tím nesouhlasíte, obraťte se na soud, podejte si žalobu, na to máte právo, ale tady není porušení v rámci toho pro policii nic. Můžete mi odpovědět teďka normálně, na který soud, když většina těch, které navštěvujeme, jsou zkorumpované? To vám můžu radit. No vidíte, takže vlastně vy jste... Vzdělaný člověk předpokládám. Ale vy jste součástí zákona, protože jste takovou prodlouženou rukou, máte etický kodex a měli byste tohle pomoct napravovat. A tady není soud, kde by se člověk dovolal. Já tohle já s vámi nebudu konzultovat. Já jsem vám řekl, jak to je. Máte právo podat si žalobu. No, ale tady to není v rámci kompetence pro policii České republiky. To je z naší strany všechno. Dál pro policii tady není nic dál k řešení. To znamená, to moje oznámení bude zaprotokolováno nebo nebude? To samozřejmě my jakým způsobem vydovat budeme. Že? Máte to nahrávané? Mám to nahrávané. Jo, když tak to... Je to tam. A máme tady napsáno na iktv na Facebooku. iktv.cz to otevřete a nahoře vpravo je malý F, to otevřete. A tam bude ten záznam. Na Facebooku, ve videích. Je tam napsáno... Na moment, ještě jste mě... Nedokon... A že hlavně to chce ten civil, ano? Potom ještě jsem se chtěl vás zeptat. Když jste mě poučil... Takže, vážení posluchači... Počkejte, já se přesunu. Tak jdem na druhou stranu. Jo, výborně. Takže právě jsem měl policii České republiky poučen o tom, že to, co se tady událo, takže na to můžu podat žalobu. No teď by mě zajímalo, jakou já žalobu můžu podat na toho pána v ten civilu, jakou žalobu můžu podat na tu justiční stráž, když v podstatě já můžu podat pouze správní žalobu zásahovou, ale tady byl spáchán trestný čin, to znamená, já nemůžu podat žalobu na trestný čin. Ano, já si nedovedu představit, jakým způsobem ta zásahová žaloba by měla jako vypadat. Třeba mi posluchači poradí. Jo? Přesím svou občanku. Díky za spolupráci. Tak. A, takže já se ještě budu toho policisty ptát, jaká žaloba vlastně, jakou žalobu mám podat, když mě takhle poučuje, že pokud si chci dopátrat nebo domoci svých práv, tak jakou žalobu mám podat, jo? A vlastně jste si jistý, že to je dobrý nápad? Naposledy jsme věděli vlastně u toho parlamentu, kde nám ten policista doporučoval ombudsmana, my jsme věděli, že to je nesmysl, ale přesto, abychom divákům ukázali, jak policisté radí, je to jenom ztráta času. Teď my víme, tohle to je důkaz pro lidi. Dámy a pánové, jsem rád, že jste to opětovně viděli, jak to nefunguje.
a doufám, že po dnešním dnu vás bude zase opětovně víc probuzených, protože hospody jsou plné chlapů, kteří remcají, jak je všude korupce, jak nic nefunguje. Potom jsou tam plné hospody chlapů, kteří říkají, že jsou vlastně spokojeni, jen kdyby nebyla ta korupce. A nám jde právě o to, aby nebyla ta korupce, protože my se můžeme mít líp. A proč bychom se měli mít jenom dobře? Proč? My se nemáme špatně až na ty dluhy, které teďka tady byly nasekány v tom... To je právě to kouzlo, že ten problém je odložen do budoucnosti. Tak. Jednou ty hody skončí. Ano. A doplatí na to. A v okamžiku, kdy skončí, to znamená, kdy po nás budou chtět zaplatit ty dluhy, které my jsme projedli, tak se ptám, kdo bude na koho klást vinu. Protože když nás zadlužovali, tak my jsme neprotestovali. Vláda prostě tady půl bilionu prostě vyhodí do vzduchu za nesmyslné testy a prostě my nic neříkáme. Je to normální, prostě léčení je sice dražší než samotné vyřešení toho problému, že ty následky vlastně jsou horší než ta nemoc. No a to nikdo neřeší, to je prostě odsunutý do budoucna a mě se to teď netýká, ale fakt nás to jednou dožene. Jo, a tady tihle z ti jako v podstatě doví, kde budou. Jako oni si někde zmizí a my tady se budeme tady potom brodit tady v té občanské válce tady, nebo jak? Po Násenský maximálně zmiznou na ty jachty, jo? To je to, co pořád říkám. Ale oni to stále nepochopili, si myslím. Takže je na čase, aby procitli i ti na těch jachtách. A nemyslím teďka ty česky mluvící, já myslím ty anglicky mluvící. Jasně, jo? Jasně. A ty jiné. Jiné jinak mluvící než česky. Těch se to týká, protože ten zbytek je jenom divadelní soubor, který to tady vede. Takže vidíte, že policie mě poučí, že mé oznámení trestného činu se řeší tím, že mám podat žalobu. No tak jako, tak docela dobré zase posun. Pane Hasenský, mám návrh. No? Podáme ji u pana Ducháčka. Postará se o to asistentka. To můžem, protože správní žaloba se podává. Asistentka, jak Podešvová, která už teďka řekla vlastně do telefonu, když ho špatně položila, a my jim v tom pomůžeme. Třeba nám v tom pomůžou. Tak jako uvidíme. No ale teďka ještě nevím, jak řešit toho předsedy soudu tady, protože jestliže já mám povinnost dodržovat tady nařízení předsedy soudu, který nemá prostě zákonodárnou pravomoc, tak já se ptám, jak toto mám vyřešit. Proto jsem si dovolil tady zavolat ředitelku správy soudu, nebo ředitele, nevím, kdo to tady dělá, aby nám vysvětlil, protože to vyvěšení tady těchto listin má na starosti správa soudu. Takže aby nám, protože policisté nám to nechtějí vysvětlit, jakým právem vlastně vyzývají tady občany k nasazení té roušky. Jo, když... Mám nápad. Já to ofotím, tohleto. Pošlu to datovou schránkou jako dotaz. Jestli si opravdu pan předseda zatím stojí a dá ruku do ohně za tady tohle. Že jsme jako občané a budeme to řešit, ale jinde. No já bych zašel přímo napřed za tím, kdo to nařídil. To znamená, ať nám zdůvodní svoje jednání. Ať má možnost, ať mu neupřeme to právo se k věci vyjádřit. Jo, já musím předat. Jo. Je potřeba právě začít, to znamená, já bych navrhoval spíš, že si domluvíme zkusku na některý den a zajedeme sem ještě jednou k Krajskému soudu v Hradci Králové a zkusíme to přímo s tím předsedou jako domluvit, protože přece předsedovi jde o to, aby tady byla zákonnost, nám jde o to, aby byla zákonnost, policistům jde o to, aby tady byla zákonnost, tak všichni se vymlouvají, že jim jde o zákonnost a když začnete teda argumentovat zákonně, tak policie selhává, že se mnou nebude tady diskutovat, že mě nebude vysvětlovat a tak dále. V případě Pardubické řeči zamkne se na služebně. Ano, předseda soudu a místopředseda taky tady v pracovní den, v úřední den taky není. Kdo jim tady mají úřední den? No, mají tady 7 až 15.30, pondělí, úterý, čtvrtek. A úřední, pozor, úřední dny jsou, když se dívám na tu tabuli, pondělí 7.30, 11.30, 12 až 15 a ve středu 7.30, 11.30, 12 až 15.30. To znamená, my jsme tady v úřední den. Tak já se jdu podívat, a to ještě zaznamenám, ať to vidíte všichni. Tady máme krásnou tabuli. Krajský soud v Hradci Králové a tady je úřední dny. Jo?
Tady to je. Byli jsme tu včas. Opětovně jsme nic nevyřídili, takže... Kolik jsme zase se přijeli? Zase jsme kolem po druhé hodiny. Kolem to znamená, my vždycky, když někam přijedeme, tak si říkáme, je to tak na čtvrt, na půl hodiny maximálně a podívejte se, co se z toho potřebuje. Pane Hlásenský, je to úplně stejné. Je to úplně stejné jako s tím zablokováním té cesty, jo, v té Praze. Já jsem si říkal, že to bude na 5 minut. Policie to dokázala na půl hodiny až 3/4 hodiny. No, a to je to samé, jako když se do toho vloží policie, vždycky je to na díl, než počítáte. No jo, ale přeto já si myslím, že by to mělo být jako v podstatě jednoduché, že vlastně policie přijede, zadokumentuje to. No mě úplně překvapilo, že ti policisté tady s náma čekali a drželi nám občanky. A že prostě neodjeli jako v těch Pardubicích, tak jako máme jednu policii České republiky, nebo si tady kdokoliv cokoliv dělá podle okresu a mají tam nějakou revoltu a jsou to hypisáci? Ne, on se přiznal, že oni měli obavy, že se tady něco semele. Jo, oni nás chtěli ochránit vlastně, oni on to říkal. Vlastně jo. Vlastně, jo? Jo. Takže máme vyřešeno. Jak to vypadá, pánové? Takže vy chcete dát nějaké oznámení? To jsem učinil teďka. To jste učinil, takže v rámci toho roušky nařízení, v tom jsem vás poučil, to není v kompetenci policie, pokud to chcete nějakým způsobem řešit. No, dívejte, vy jste dostali trestní oznámení. Já se vás zeptám. Nevysvětlujte mi to, já chci... Já potřebuji vysvětlení. Vy jste oznámil, že jste byl tady nějakým způsobem napaden. Protiprávně to, ale to jsem vám vysvětlil, takže já to nebudu opakovat. Takže nebyl jste verbálně napaden, nebyl jste fyzicky napaden. Nebudu se k tomu vyjadřovat, všechno jsem vyjádřil na kameru. To znamená, pokud já se prostě nebudu opakovat, ano? A já se nenechám prostě manipulovat, že tak nebo ne. Všechno máte oznámeny, pokud si to chcete ještě jednou přehrát, tak si to přehrajte z toho KTV. No, to vysvětluje, jak to je. Mě to nevysvětlujte. Pokud si myslíte, já jsem podal, že jste si nevšiml. Můžete si stěžovat na postu na GIPS. Ještě jste si nevšiml, tak já jsem podal trestní oznámení. Trestní oznámení. Ano. Tak. Na protiprávní jednání justiční stráže a civilní osoby. Přisvojování si pravomocí úřadu, útisk a tak dále. Ano? Genocidu. Takže to všechno máte oznámeno. Já jsem vás teď učil. Že co? Že si mám podat žalobu. Tak. A můžete mě říct, jakou žalobu si máme, tak? Pakliže s nařízením nesouhlasíte. Pakliže nesouhlasíte s postupem justiční stráže. Počkejte, ale vy jste se posouváte někam úplně jinam. Já jsem vám oznámil trestný čin a vy jste řekli, že pokud se mi to nelíbí, ten trestný čin, tak mám podat žalobu. Já jsem neříkal na trestný čin. To bylo v rámci tady nařízení. No ta nařízení, s týma nesouhlasíte. Ten papír předmětem, nemá... Předmětem není nařízení, které je tam vyvěšeno. Předmětem je, že si někdo přivlastňuje zákonodárnou pravomoc. Není podstatný, co je napsáno uvnitř toho textu. Podstatné je, že ty osoby, které tady jsou, vymáhají po občanovi něco, co jim zákon neumožňuje. Protože občan, ať je tam napsaný cokoliv, vůbec neřešte obsah. Oni řekli, že předseda má zákonodárnou pravomoc a může tím nařízením svým omezovat občany. A v tom já spatřuju spáchání trestného činu. Zneužití pravomocí úřední osoby, přisvojování pravomocí úřadu, které nemají, a útisku. A protože jsem oznámil, že tady je páchán, protože to vypadá, že to je organizovaná skupina celostátního působnosti a způsobuje újmu na zdraví všem občanům národa českého a slovenského, tak tímto jsem vám i oznámil současně, že je zde páchán trestný čin genocidy v organizované skupině na českém a slovenském národě. Takže to je všechno, co jsem vám oznámil. Vůbec neřešte obsah toho papíru. Já řeším to, že si někdo dovolil mě omezovat na základě, že si přisvojil tuto budovu. No kde to jsme? Předseda soudu, který má dodržovat zákony a on tady prostě pohrdá zákony, on tady pohrdá ústavou a vy mě řeknete, běžte si podat žalobu nebo stěžovat, to asi nemyslíte vážně. Takže si to rozmyslete, co budete říkat. Protože cokoliv řeknete, bude použito proti vám. Já jsem vám v dané věci poučil, jak postupovat. Já vás tím to ještě poučuji, že přijedu na služebnu,
si vyzvednout protokol, teda potvrzení o provedených úkonech na místě samém. Ano. No. Takže se ptám, kdy si tam mám přijet na služebnu pro to potvrzení o provedených úkonech na místech samém. Podle paragrafu 109 zákona o policii. No, my to teďka budeme evidovat nějakým způsobem, tak já si myslím, že... Kolik vám to bude trvat? Za takovou hodinku si myslím, že by to mohlo být. A kam se máme dostavit? Na obvodní oddělení 2, Hradci Králové. Na obvodní oddělení 2. A ulice? Pospíšilo. Dobře, děkujem. Takže třeba za hodinku si přijedem pro potvrzení o provedeném úkonu na místě samém, ano? Dobře. Děkuji. Takže tím pádem to... Bude za hodinku, ale každopádně bude to evidováno u nás na hodinku. Ale já si to přijedu na výzadu. Pořád, já vám jenom říkám, že to... Já říkám, že to nemusí být za hodinu, ale pokusíme se do hodinky. Samozřejmě my jsme na výjezd tady na celou část Hradce, jedna hlídka, takže... Takže já se ptám, kdy mám přijít. Já vám nejsem schopen teďka říct. No, oni říkám za hodinu, kolega. Přibližný čas. Nebo vy zase všichni jezdíte, jako teď jste všichni na výjezdu. Nebo je možné to pos... Když se něco stane, já tam musím něco, což znamená, že... Ale pozor, to nemáte pravdu, protože oni jsou zásahová jednotka a vy jste z oddělení, to znamená, vás se netýká zásah. Kam chcete zaslat vyrozumění? Ne, já nechci potvrzení. Ano, potvrzení, ale Za tu adresu, která je uvedena v občanském průkazu. Dobrá. Nebo to takhle vyřešíme. Zašlete mě, prosím, to potvrzení na doručovací adresu, která je uvedena na občanském průkazu. Vám tam budeme zasílat vyrozumění. Potvrzení o oznámení, to si musíte dostavit na obvodní oddělení. Aha, to mi nemůže poslat. Vám to budeme posílat. Aha, dobře. A vyrozumění, jak je to vyrozumění? Co e-mailem s elektronickým podpisem? Ne, to oni nechtějí. Oni to prostě chtějí, že si to musím já vyzvednout osobně. Tak se to stavíme, to není problém. Potřebujeme vidět pana soudce tady. Mějte se hezky. A zjistili jste to pošlo? Zaber. Za jakých okolností mohou nevpustit do budovy a podobně. Dámy a pánové, teď jsem byl upozorněn, abych zabral toto poučení. Pro osoby vstupující do objektu Krajského soudu v Hradci Králové do budovy soudu nebo na místo, kde soud jedná, je zakázáno vstupovat se zbraní nebo s jinými předměty, které jsou způsobilé ohrozit život nebo zdraví a nebo pořádek. Tento zákaz se nevztahuje na soudce a na příslušníky ozbrojených sil a ozbrojených sborů, jestliže vstupují do budovy soudu nebo na místo, kde soud jedná v souvislosti s plněním svých služebních povinností. Každý je povinen podrobit se osobní prohlídce a prohlídce všech věcí, které má u sebe za účelem zjištění, zda neporušuje tento zákon. Zhora uvedené povinnosti se nevztahují na osoby, o niž to stanoví v jednotlivých případech předseda příslušného soudu. Teď tu je paragraf odstavec 1, 2, 3 zákona číslo 6/2002 sbírky o soudech, soudních přísedících a státní správě soudu a o změně některých dalších zákonů ve znění pozdějších předpisů. Justiční stráž samostatně nepustí do budovy soudu osobu, u níž se technickými prostředky, prohlídkou zavazadla nebo vozidla, osobní prohlídky nebo jinak přesvědčí, že má u sebe střelnou zbraň nebo jiný předmět, který může ohrozit život a zdraví osob, nebo se takové prohlídce odmítne podrobit. Jedná-li se však o osobu předvolanou k soudnímu jednání, informuje justiční stráž o této skutečnosti předsedu příslušného senátu, který osobu předvolal. Dále se řídí jejich pokyny. V případě, že se do budovy soudu domáhá vstupu jiná osoba a odmítne respektovat zákaz vstupu se střelnou zbraní nebo jiným nebezpečným předmětem a pokyny justiční stráže, informuje o této skutečnosti justiční stráž předsedu soudu, případně jim pověřené zaměstnance soudu, dále se řídí jejich pokyny. Paragraf 3 odstavec 2 písmena D instrukce Ministerstva spravedlnosti číslo 37 ze dne 3.8.2004 číslo jednací 90/2004 /SM o justiční stráži. Já se omlouvám, že jsem se zasek párkrát, ale když to čtete, prostě za mobilem. Ještě musíme vyřídit tu pozvat tady, paní jde? Jo. Ještě musíme vyřídit tu ředitelku, nebo ředitelku. Jo. Tam, když si vás zkusil ještě zavolat na to ředitelku nebo ředitele? Jo. Co tady čekáme? Ještě
Ještě jsme si před tím hodinou vlastně vyžádali. Tak a my samozřejmě máme kamery i venku pro případ, že, protože my nevíme, jak vypadá nadřízený pana Ducháčka, tak máme kamery i venku a vyhodnotíme, jestli tu opravdu jeho nadřízený byl nebo ne. Jasně, jasně. Tak necháme se tady, necháme se teď překvapit, jestli je ředitel nebo ředitelka správy soudu, která je zodpovědná za vyvěšení tady toho dokumentu, tak ať co má k tomu právní stránce, jako řekl. Je tam nějaká paní, takže možná to je ředitelka, uvidíme. Tak můžeme jít ven. Ale pozor, my musíme ukázat na místě samém to. Děkuju. Můžeme to strhnout tam sít sebou? Zase další výmluva, jak to nejde. To nám to zopakuje pěkně na kameru. Můžete nám to ještě prosím vás opakovat jednou na kameru, aby to posluchači slyšeli? Nemůžu, už jsem vám to řekl, děkuji. To znamená, že paní ředitelka správy soudu si vyměňuje, že mě přijme pouze v kanceláři. My potřebujeme ukázat když problém, něco. Když ten problém se týká budovy, této budovy, a je to tady ve vnějších prostorách. To znamená, paní ředitelka za námi nepůjde. Nepůjde, já můžete mě udat telefonu? Nemůžu, bohužel zavolejte si zvenku, dávám číslo. Chcete? Číslo nám dejte. Dejte. Má telefon, ještě ne. Co je potřeba? Moment, a tady máme našeho pána. Poslouchám. 498 016 290. 0 16 290 498 016 290. Tohle se taky změnilo, vždycky bývaly telefony, že, dole, na recepci, byl tam seznam telefonních čísel, dneska už to je jinak. Není to jinak, oni nás zase nutí k něčemu, na co oni nemají právo. Já jsem to zažil i v parlamentu, prostě oni to tam nemají, aby dělali na schvály. To je kam? To je tady na správu soudu. A nahlas. Nahlas, jo? A můžeme to dát sem? To bude krátký. Vyzvám to. Jak se to pouští na hlas? Tady. Aha, telefon aktivní. Či tam je telefon? Zvoní. Nikdo tam není. Já myslím, že to je ta paní, co tady stojí za těma dveřma, tady schovaná. No, takže justiční stráže telefon zvedne a nám to nezvedne. Volaný účastník není dostupný. Výborně. Pane příslušníku, máme problém. Jaký? My to číslo voláme, ale paní nám to nezvedne. No, ale jiné nemám. Jestli chcete, tak u vás to přijela, ale musíte si vzít roušku a... Ale my potřebujeme vyřešit problém tady u dveří. Nafoťte si to a jedině v kanceláři vás. A to je jako její příkaz? Když občas jich nám nadřízen. Já nevím, co to je, ale takhle mi to sdělila. Takhle... Já vím, ale já bych potřeboval si mluvit. Teď vám to říkám. Já vám říkám způsob, jakým to je možné. Ještě jinak, můžeme tam mít s rouškama a s kamerou? Můžete tam jít s rouškama a s kamerou. I s kamerou a natáčet. Samozřejmě, když vám to paní říká. Pane Hlasenský, obětujeme se pro národ? Nedá se nic dělat, musíme se obětovat pro národ. Musíme si nasadit roušku. Tak jo. To byla spojovatelka sem, nebo zpráva? Ne, přímo k ní. Zprávu soudu. Ježíš, já musím zase projít tady s tím. Drž to, prosím tě, držím. Jo? Za 5 minut končí. Já tu nechám tašku. Já můžu jít taky. Je tam tablet, bacha, jo? Nerozbitý. Já můžu jít taky. Mám být tady. Počkej. Tohle ještě na tobě? Mhm. Jo. Můžu tu elektroniku tady, ať se neskazí. Jasně. Ale
Druhé mezipatro. Druhé mezipatro. Jenom se zeptáme a půjdem. Ne, jako nebudem. Uvidíme, co paní ředitelka správy soudu Bojárková nám řekne. Proč nebere telefon? Proč za námi nechce jít? Já to zaberu tady. Je nějaká paní, takže to nezaberu. Za chvíli končí pracovní doba, ale musíme upozornit diváky, že 15.30 končí pracovní doba, tak aby paní nakonec řekla, že už nás nepřijme, takže... Dobrý den. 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 Já bych teda na začátek chtěla říct, že si nepřeji, aby byla natáčena. To si můžete přát, ale tak asi všechno. Jak chce, aby to bylo na tom záznamu? Tak pořádku, my vám říkáme, že to nevypneme. Takže pojďme. Šířit podobu souhlasu je v rozporu se zákonem. Ano, budeme. Jo, protože my to vysíláme živě, takže paní jedem online. Ano? Takže paní ředitelko, chci se vás zeptat na dvě věci. Vy jste mě teďka, protože mě justiční stráž dala telefon, tak se vás zeptám, proč jste mě nezvedla telefon, když jsme vám volali? Já jsem byla vedle v účtárně, také jsem byla na toaletě a skoro bych řekla, že máme tu pracovní době, že nemusím sedět trvale na své židli. Ale jinak jsem celé odpoledne v kanceláři. Ne, my jsme teďka protože justiční stráž mě řekla, že mám zavolat na téhle linku. Takže jsem vám volal, takže byste byla asi někde blíž. Máte já zpoždění volání? Ode mě? Ano. Jestli mě justiční stráž dala správné číslo. To nebylo číslo na mobilní telefon, to bylo na pevnou linku, paní ředitelko. Na pevnou linku. Tak pardon. Můžeme jít k věci. Po druhé bych se vás chtěl zeptat, my jsme vás po prostřednictvím justiční stráže požádali, abyste přišla za mnáma dolů z důvodu, že máme výhrady k vyvěšení určitého dokumentu na dveře soudní budovy, takže z toho důvodu jsme vám chtěli, abyste vy přišla za námi, takže se vás ptám, z jakého důvodu jste nám odmítla, vlastně abychom my sami na místě samé vám ukázali podle nás protiprávní vyvěšení nějakého dokumentu na budovu této budovy krajského soudu. Takže proč jste nepřišla? Já bych se k vyvěšení protiprávního stejně nevyjadřovala, protože to je opatření předsedy krajského soudu, takže to já se v žádném případě nemůžu vyjadřovat. A pokud jednáme služebně ve věci správy soudu nebo organizace práce soudu, tak kancelář pro jednání prioritně určená a nemusíme jednat nikde na schodišti nebo ve vestibulu. Čili já vždycky jednám pracovně v kanceláři správy soudu. Ano, ale já jsem prostřednictvím justiční stráže vám jasně řekl, že vidíme tady nějaký dokument, tak se chceme zeptat vás jako ředitelky, která jste zodpovědná za chod celé té budovy, včetně všech vyvěšených dokumentů. To není pravda, to je opatření pana předsedy a pan předseda za své opatření. Pan předseda to vydal jako kdo? To znamená, on to vydal jako
soukromá osoba, jako předseda soudu, nebo jako správa soudu? Na tom opatření je podepsán pan předseda jako předseda krajského soudu. No, to znamená, on má vícero funkcí. On má jak správu soudu, tak má na starosti jako předseda soudu, jako soudce. Takže já se ptám, ten dokument byl vyvěšen na základě jakého úřadu? Jo, to znamená na základě soudu, anebo správy soudu? Soud, předseda krajského soudu. No ale to je správa soudu. To znamená, vy jako ředitelka správy soudu vykonáváte stejnou funkci, jako v podstatě jste zařazena vlastně ve státní správě soudu, tak jaká vám předseda? My máme odlišné role. Ano, to já s vámi souhlasím, ale problém je v tom, že oba dva jste jako správa soudu, nikoliv jako soudci. To já nepolemizuji. No, to znamená, že vy můžete do toho mluvit. Pokud je to státní správa soudu, tak vy jako ředitelka máte právo do toho mluvit, protože jí předseda nemůže si tady dělat, co chce. Protože vy jste zodpovědná za tuto budovu. Taky. Vy máte taky nějaké povinnosti. A předseda, to, že je nad vámi, ještě neznamená, že se může dopouštět protiprávně jednání. To asi o tom se tady nemůžeme bavit, asi nebudeme bavit. Takže já se vás zeptám, teďka k věci teda. Předseda soudu má zákonodárnou pravomoc? Já si přijdu jak na nějaké zkoušce. A jestli máte tyto otázky, bylo by dobré směřovat na tiskové oddělení písemně ty otázky a my vám určitě v zákonné lhůtě odpovíme. Tak se vás zeptám jinak. Kdo to tam vylepil? Ten dokument na vchodové dveře. Který není podepsaný a bez razítka. Který není podepsaný a není tam razítko. Kdo ho tam vylepil? Já nevím, kdo ho tam fyzicky vylepil a znovu říkám. Předseda soudu? Pokud máte otázky tohoto charakteru, tak poprosím písemně a my zákonné lhůtě odpovíme. Já se vás zeptám tak ještě jinak. Co vy máte za povinnosti? Co vám teda patří, jestliže vy říkáte, že v podstatě nic tady za nic neručíte v této budově, takže já se vás ptám, kdo ručí za vyvěšení dokumentů v této budově. To znamená, ať jsou to rozhodnutí o nedoručení, ať jsou to rozhodnutí nařízení předsedů soudu pro veřejnost, ptám se, kdo je tady za to zodpovědný, jestli to patří do vaší kompetence. Nebo jakou máte vy kompetenci, abyste mě mohli přiblížit divákům, co za co vlastně vyručíte? Já jsem řekla, že si nepřeju být natáčena. Aha. Tisková mluvčí vás upozornila, že to je protizákonné jednání. Aha. Já nebudu odpovídat na tyto otázky, které můžete formulovat písemně a dostanete písemnou odpověď. No, my si to samozřejmě najdeme v příslušných zákonech. Výborně. Ale já jsem to chtěl jenom jako po vás z toho důvodu, protože je slušnosti jako se veřejnosti představit, protože vy sloužíte veřejnosti a vy jste, jako bych řekl, je slušný říct občanům, já mám v povinnostech tyto a tyto věci a to vyvěšení, ty vývěsky nemám na starosti, protože to ze zákona nemám, nebo ze pracovní smlouvy to mě nepřináleží. Moje povinnosti najdete ve veřejně přístupném rozhodu práce, ano. Takže se můžete všechny potřebné informace dozvědět tam. Pokud máte nějaké detailní informace, znovu opakuji, na písemné otázky odpovíme v zákonné lhůtě. Dobře, takže za to vývěsku, která je tam na těch dveřích, vy nejste zodpovědná. Ptáte se už asi po šestý. Ne, tak já se jenom tam ještě jedno, jestli ano nebo ne. Říkáte, že vám to nepřináleží. Já jsem nic takového neřekla. Tak jako, musíte mi to zopakovat, já jsem to špatně pochopil nebo nepochopil vůbec. Kdo jste zodpovědná za vyvěšení té vývěsky na těch dveřích nebo ne? Já myslím, že už ptáte neustále dokola prostě. Ale je to nikam to nevede tohle. Jednoduchá odpověď, ano, ne. Nám stačí ano, ne a jdeme. Tlačíte nás do kouta a navíc nesouhlasíme s tím, abyste nás natáčeli, nechceme být nikde online, takže asi si myslím, že bychom tuto schůzku mohli ukončit a s písemnými otázkami se obracejte na tiskové oddělení. Já bych teďka rád narovnal jednu věc. Není pravda, že tady nemůžeme natáčet. Existuje plno zákonů, které jsou i dohledatelné na internetu. To je jedna věc. Druhá věc, my kontrolujeme státní správu. Moje jméno je Smetana KTV. A chci se zeptat, my tady jsme proto, protože jsme natočili nestandardní jednání soudce Dukáčka v Pardubicích.
podařilo, ale prostě stalo se dneska to, co je v živáku, zase opětovně. A podařilo se nám i nahrát telefon asistentky pana předsedy, tady odsud, Podešvové, kde špatně zavěsila telefonní sluchátko. Dneska to bylo v živém vstupu, kousek toho rozhovoru, kde se bavila se sekretářkou, že v podstatě jde o nějaký spor s katastrem, tuším, že pochopila, a řekla, a my jim v tom pomůžeme. Tohle je nestrannost soudu krajského v Hradci Králové. Jak to myslela? Takže tím my vám to oznamujeme, že na stránkách IKTV, jestli si můžete poznačit, Pane Hasenský, já myslím, že to je zbytečné, tady není ochota. Já bych šel, diváci viděli, máme důkaz. Dobře. My vám děkujeme, dámy, nashledanou. Nashledanou. Naschle. Tak, dámy a pánové, měli jste možnost vidět živý vstup přímo z budovy krajského soudu v Hradci Králové. Můžete si udělat na to svůj obrázek. Celý den váhy, nic jsme se nedozvěděli, to by čekalo i vás. Takže takovéhle zkušenosti byste měli, pokud byste něco řešili. Takže pořádně sledujte. Díky, naschle. No, a najednou to všechno jde. Najednou to jde. Přežili. Obětovali jsme se. A můžeme jít o dům dál. Tak, díky za pohlídání. Pane Hasenský, ukončíme tady ten vstup. Já si myslím, že to, co jsme viděli teď nahoře, samo o sobě úplně stačí. Ale ten pořád se nám potvrzuje arogance. Arogance, odvolejte se na tiskovou mluvčí, my vám odpovíme, na nic vám nebudeme odpovídat, ale mají tady hodně másla na hlavě a všechno to začalo u soudce Ducháčka. Takže jak říkám já, dámy a pánové, stačí jeden v řetězci a začne padat celé chapadlo, protože systém ten je úplně někde jinde, ten není ani v České republice. Celé chapadlo a já si myslím, a pokud sázkové kanceláře na to budou dávat kurzy, věřím tomu, že pan soudce Ducháček bude velice brzy odstřihnout od tohohle chapadla. Mějte se krásně a uvidíme se velice brzy.